Kdybychom sečetli veškerou pomoc, která je poskytovaná Ukrajině, tak představuje, představuje necelého půl procenta HDP jednotlivých zemí. Necelého půl procenta. Kdybychom si uvědomili, o co na té Ukrajině jde i ve vztahu k naší budoucnosti, k naší bezpečnosti a že tedy podpora Ukrajiny není házením peněz do černé díry, ale že to je investice do naší budoucnosti a do naší budoucí bezpečnosti tak bychom se na to možná asi dívali jinak a řekli bychom si, pro nás je to pouze finanční zátěž. Ta Ukrajina na tom krvácí. Když tu Ukrajinu necháme vykrvácet, my budeme muset v budoucnu věnovat mnohem větší zdroje na to, abychom žili v bezpečí, než tomu je teď, když podporujeme a budeme dál podporovat Ukrajinu.